Zdravím vás lidi u dnešního videjka. Dnešní videjko bude trošičku speciálnější, protože opět mám tady hosta a to je Mit. Nazdar, Mite. Čau Valkane, čauko všichni, ahoj. A dneska budeme hrát Pickaxe Frenzy, což je vlastně mod, kde můžete používat jenom pickaxe. Takže je to docela zajímavý, jsou tam nové mechaniky, které se dozvíte během hry, takže se plně usaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho pití a jdem na video. Jo, my jsme rychlejší, když máme pickaxe. Jo. Je to sifon, když zabijeme člověka, tak dostaneme životy a je tady maximálně 10 matra od každého jako materiálu. Jenom 10? Jenom 10, takže tady se vůbec nestaví. Já i sekám strašně rychle, nezásadí, že sekáš. Jo, kámo, hodně. A to každému utečeš, protože on tě nikdo nesekne, jakoby. Ty utečeš, když máš pickaxe. Oni by tě museli oba dva jako zastavit, ale to je těžký. Dáme slurpy? Dáme slurpy. Pojďme. Hned ze začátku, ať se to naučíme. Vynes hnedka ze začátku, no jasný. Možná přátelé by nebylo úplně nejhorší, kdybyste neskákali hned v zóně. Protože... Dostáváme damage. Přesně proto, kámo, jdeme do slurpy, protože tam se hnedka vyhýlujeme někde. Já mám pocit, že tady nejsou shieldy, kámo. A nevím, jestli nám to dá healy. Je tady slurpy. Já myslím, že nám to nedá. Podle mě to je disabled, jakože na tyhle mody. Není, nemůže to být disabledy. Moc lidí sama nalití, to je v pohodě. Jeden tým podle mě tak. Já padám do kanálu. Já tady na to. Takhle určitě vznikl Ripley, když s ním lag ledl do kanálu. Ne, nedostal, ale počkej. Ne, taky nedostával. Dobrý, dancuj, tanči a jakoby jo. Dej rychleji to emote pohybující se a ono tě to bude healovat. Tanec healuje, OK. To je hustý. A tady defaultně to jo, cool tilt taneček. Co máš? Já mám Naruto run. Jo. Takže musíme se pohybovat Naruto ranem a tím se pohybujeme. tady je týpka, pojď, jdem jí zabít, kámo. Tak jdem na ní. Ona má sněhuláka, to je nějaká najetá. Já jí chtěl chytit. Neutečeš, dostal se! 20! Yes! 20! Yes! Kámo! O, bacha, další, její kámoška. Slyším, nutí. Počkej, on háže plechovky. Kámo! No. Pojď, je na jeden! Trefě mi! Jdeš tak chytit do plechovku! Aaaa! To není vůbec lehký. Ne! Kde? Tady. Kámo, tak já ji trefím! Ty kráso, to je... Ona má 20, mám pocit. Dobře. To je těžký, kámo, jakoby takhle hantit. Ono, a podívej se, kolik žije lidí, tam bude hodně lidí na konci, jakoby. No jo, to jo, takových pade. Už se bude sekat jako svý. No nebude, nebude, protože tady nejsou stavby. Kámo, překvapku! Ne! Prostě. No jo! Yes! A má to! Nice! Máš nějaký plechovky? Mám jednu. Tady, vem si dvě aspoň. Tady budeme potřebovat impulzy. Ne, že by to bylo teda lehký, jako trefit tou plechovkou. Kámo, to je úplně jakoby jiná mechanika, tady budeme muset hrát na impulzy a od impulznout je do zóny, až bude zóna malá. A my si budeme muset šetřit sůrky, abychom se no, nenechali šetřit. Trefit impulzem. To stačí postavit, seknout do stromu a máš to zpátky, jakoby. A musí tam být nějaký strom. To bude zajímavý, kámo, tohle, to bude hodně zajímavý. No a když tak mám teda ještě u sebe sněhuláky. Jo, já taky. Takže ty bych taky teoreticky nějak využít. No, možná na utíkání. Tip. Já chci ještě vědět, co je tady za itemy. Měl bys nelootit, že? Víš, to je pravda, člověče. Jakoby asi to je jedno, ale třeba zrovna ty shockwavy nebo impulzy by se šikly tady. Oni podle mě po sobě nepůjdou ani. To by bylo strašně moc lidí. Podívej se, kolik žije lidí, oni po sobě ani nejdou. Ale a tohle můžem ambušnout. 20! Dobej. Ne! Ne! To je chytrý, kámo, to je fakt chytrý, to používání těch sněhuláků. Je to zajímavý mod, kámo. Hodně zajímavý mod. Kámo, ti sněhuláci jsou dobří jako si... Ten typek tím bloknul zase moji ránu. 10? Tak je, beru plechovku. Já mám ledy na nohou. Jo, kámo, už povídáš o plechovky. Joink. Nevadí, žádný nebudou mít. O, po mě jdou nějaký. A, jak to, že je rychlejší? Krat. Protože asi nemáš v ruce pickaxe, dostal za 20. Měl jsem. Jo, tak nevím. Možná, knock? Kam mám 20, já mám 20. Pomáhám? Ty jo, taky dostávám bídu. Ne! Ty kráso! Kámo!
Oni mají k... Já se nesmím zastavit, oni jsou prostě no, tak to je, oni jsou, jo, oni mají papričku, proto mě dohonila. Aha, tak okej, tak to je opět jako prase, ale. No to je. Já nevím, kam co mám dělat, to já jsem. No, seš mrtvej, to seš mrtvej, to nejde, když si potom... To nebude. Jsem v pohodě? Ne, ne, jde po tobě tady. Tady je křovák. Okoun. Já tě nenechám umřít. A my si nemá, jo, vlastně máme se jak vyhýlovat. Vlastně já je nabejtím na jiný tým. Kam tady 50 lidí, podívej se na zónu. Podívej se, jak je malá, to je jenom výping. Ne, ty jsou po tobě prostě. Oni jsou dostat za každou cenu, tyhle. Ne, oh, okay. A to je dobrý, kámo, protože musíme si šetřit chili papričky. A křoví, on možná bude mít jakoby jeden hit free. Ty jo, to, kdyby jo, tak je to křoví mega silný. Tak jo, tak padneme někam, kde jsou chili papričky. Třeba do sadu. Kety. Nebo kety, tam je nejvíc. To je dobrý mod. Jako je to zajímavý, to zase, člověk zase musí uvažovat trošku jinak. Jiný gameplay, no. Ale jakoby problém je, když je honí takhle dva, takže už se z toho nikdy nedostaneš prostě. Můžeš postavit a můžeš se do toho dát jiný tým. O, tam je i rift! Okej. Okay. A neskákeš, že? Neskáču, já mám tendenci už skákat. Pamatuju si, já už bych taky skákal normálně, ale pamatuju si to. Počkej, oni jsou tady ty airdropy? Jo, ne, ne, tam nejdem, tam je moc lidí. Z těch airdropů bude ten dobrý loot, určitě. Jo, keřík a... A rifty. Další. A tenhle, no, okej, okay, tam jde úplně všichni. To nebude nakonec potřeba, jo, ale uvidíme. Hele, tady je čestka, co mi padne z čestky? Taky mám čestku a mám obyčejný impulze, člověče. Plasiky. Já taky. A sněhuláky a takovka. Je to zajímavý, baví mě to. Ale nice. Kámo, já někdy prostě sekám brutálně rychle. Jo, ty se, čím víc sekáš, mm-hmm. Jo. Jo, jo, čím... jo. Ne, já taky nevím proč. Jo, když hituješ kolečka. Ok, máš pravdu. Mhm. No, někoho ryby... slyším? Někoho slyším? U mě, oh. Takže vyhrávám. Myslím, a jeba kámože! Já už běžím, Zóna, kámo. Zóna. Aha. Běžím s tebou, hele, pojď do zóny, vklidu, já jsem utek. A! Fajtíš? Ne, nefajtím, oni mi skočili na hlavu, dobrý, v klidu, jdem do zóny, okay. Ta zóna je nebezpečná. Máš to? Jo, mám. Jo, já jsem odhodil do zóny, kámo. Nice, jo, tak je to dobrý, je to hodně dobrý. Jo, jenom se to naučit používat pravidelně. To, tady skočím asi možná. Uiiii, ty kráso. Tropičil kolem jak lavina. Počkej, musíme se vyhýlovat. Já jsem zvědavej, kámo, na endgame. To chce zkusit v customkách potom. 82 lidí. Tady nebude asi vůbec ta Storm Surge. Počkej, ale jsou tady ty krystaly. Jo, jo. Fajtě, 20, 40 dostala. Slabá. Utíkám. Pojď. Ah, do háje. Měla impuls. Počkej, mám tohle. Já musím zdrhat do zóny a healovat se. Nejsem one shot. Ale ty krystaly jsou mega OP teda, jo, to musíme využívat. Asi jeden demo. Dead! Kámo, wuuu, neví jak se jmenuje holka. Hezky, už k tobě, honí tě týpce. Ty kráso, zdrhej no, jdou po mně. Zdrhej. Zdrhám. Tady jsou ty krysty, kámo, ne... asi nevyplatí fightit. Ne, musíme utíct. A tady je zóna, tady, ne, dobrý. Je i mimo. A ten krystal je tady na deal, mám pocit. Nebo se mi to aspoň zdá. Já jsem zavražený. Jdeš za tebou? Joker? Pojďme ho fightit? Bude mi to trvat. Bude mi to chvilku trvat? Kámo. Dobrý. Sorry, já byl zmražený, mi to trvalo pěkně. Kámo, yes, on se a do mě ani netrefil, kdybys viděl, jak jsem dožoval. Já to viděl všechno, já to právě viděl. Já jsem skrčil se a on mě nemohl na to, natrefit, chudák. Já musím vyhilovat do maxu, to je teďka asi nejdůležitější. Jo. Ej, to je dobrý mod jako prase, to je fakt zajímavý. Dobrý, zóna je tady, to je dobře. Ryby tady jsou, ale nejsou tady pruty, no. Mm-hmm. Ona se healuje. Jdu za tebou. Drž, čtyřinku. To si to dovoluješ! Ne, nemůžu, já už nemůžu. A nemám matro. Zastav ho, když tak. Dostal za 20. A, to jsem nechtěl. Můžeš ho zastavět? Jo. Pokusím se, dej mi vteřinku. Ah. Ne, to nepoužívej. Dostal za 20. Kámo, to mi tak trolí. Počkej. Ty krása, ho netrefil. On se zastavil! 10! Vedle!
10? Nebude, ne, kámo, žádný týmování, on chtěl týmovat, on na mě kraučoval normálně, hajzl. Já jsem to viděl. Nic takovýho. To víš jo, s tebou tak budu týmovat. Já nemám matro. Já jsem troll, zase já neumím zastavovat týpky. Ne! Nabíhám mu? Yellow. Můžu mu dám. Dostal? Taky na jeden hit. Asi jedna rána. Ne, tak ještě. Dobrý, nice. Ty hlady na mě? Bacha, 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 musíme se vyhýlovat. Bacha, bacha, bacha. Moc lidí, moc lidí, moc lidí, moc lidí. Jdeme zónu, pojďme zónu. Jo. Tady týpci prostě týmujou. Kámo, já jsem dal čtu. Já jsem asi dead, kámo. Na mě se zatýmovali, dobrý. Ten můžeš dát i čtyřkolku. Fakt? Jo, já jí mám nabindovanou jako na J nebo na B. Hele, já se healuju, ale já si na nás přilákám pozornost. Já taky se healuju a taky v pohodě. To okay, je sranda. Borci na mě? Myslím, že chcou fightit? Ne, dobrý. Okay, musíme se vystavit. To je chytrý. To je actually hodně chytrý být tady, tyjo. A rozbít to, že jo? Rozbít jim přístupovou cestu. No, zastavit, nebo jí zastavit tady. Aha, já mu Alkan 200 IQ. Okay, jsem vyhýlovan, můžu ti pomoct. Pojď, máme jí tady. Jdu. Nice! Zastavuju tyhle týpky, až jsme nad nimi. Jo, oh no. Jo, oni se fajtěj. Vodka dostala? Tady je tahle elit agentka? Za náma, no s ním, bacha. Ty krása, tady moc lidí. Oni prostě chtějí po našem high groundu. Ne, ona mi editla dolů. Musím dostat zpátky. Jo, to je v pohodě vlastně. Tady je airdrop. Jdu s tebou. Je někdo za mnou? Můžeš mi říct? Ne, není. Okay. Jo, je už. Já tady mám ten drop. Mám rift a keřík, ale nám je týpek. Nádej si keřík. Ty máš dva? Ne, tam jsou ty, jo. Já mám rift, ty máš keřík. Už jsme ho zničili. Zničili mi ho. Ale je to asi, já nevím. Hiluju se. Já taky. Jo, ty si troufáš teda jít do nás do obou. Nice. Burka se jinak věřila, kámo. 24 lidí, kámo, to je staklý. Mě ulákna dáma, taky blázen. Počkej, já jsem mu matro. Dá se dávat. Pojď, pomoz mi prosím. Ne, já jsem idiot. Kde je? Pohodě, dolů tak. Podbíhá to. Kámo, nefajtíme teď, nesmíme okay, fajtit. Okay. Pojďme teď na most. Dobře. Pojď za mnou. Kdybys viděl, co jsem jí proved. A pojď, edit mi to takhle. Já to pokazuju. Jo. Kámo, Borka tady s náma. 20 dostala. 20? No, myslel jsem, že trefím tu druhou plechovku, netrefil jsem. Ne, to jsem nechtěl, já jsem myslel, že mám plechovku. Bacha. Ne, pryč, kámo, to se mi nelíbí, musíme být nahoře, nebo já nevím. Pojď za mnou. Nevím, kde seš? Ne, já se jdu vyhýlovat někam. Vyhýlovat dolů. Dostala? 40? 60? Dobrý, zdrhám dál. Jdu za tebou dolů? Jo. Tady to je v bezpečí. OK. Poměrně. Jestli nás neobklíčí z obou stran. A když tak riftnem, hele, když tak můžeme vlastně riftnout, jo, to je pohodička. Ty, já bych asi rift šetřil, jakoby. No ale na co? Jako já nevím, já přemýšlím, jaký tady vlastně má využití rift. Hele, jenom... já bych nás tady nemohle zastavil a když tak... Tak jenom z železa, jenom z železa. Jo, ani z jiného nemám. Kdyby nás někdo začal dobývat, tak můžeme riftnout prostě pryč. Já jsem to tady zničil, oni víš co, aby nám nevlezli tady. Chápu. Kámo, tady to můžeme vyhrát, jakoby. Jako já si myslím, že jo, pokud nemají nějaký healy, no. Třeba ty čili, jako ty papričky budou asi OP jako prase. Ne, vlastně my se budeme healovat tím tancem, že jo? Jo. To je lepší. Ne, bacha. Počkej. Jde někdo? Ne, já jsem jenom chtěl to. O, tady je 40 železa, kámo. Rozbijím podlahu? Jo, já taky. Mami? 60 železa tu máme. Oh, tipsy! Nice knock! Pěkně. Kámo, co to je za taktiky tohle? Nevím, ale nechtěl jsem vlastně hlaka. Ty vado, jako my máme asi god kámo, strategii. My máme, no, to je nejlepší spot podle mě tady. My jsme srandy, jako. My jsme strašní tryhardeři. Ale jako, zbývá. Jdeme ale tímhle směrem, máme tam kam jít? Jo, pojďme. Farmit. Oni si tam nahoře musí nakonec rozbít mezi sebou, že jo? Já přinesu surky. Ne, nevadí, pojď, já jsem tady postavil schody, tady se, jdem jo. Jdem zpátky, jo? Budu tam později, kámo, jo? Budu tam později. Tak sem doleď. Jo, dobrý. To možná bych zničil. Ale počkej, sám někdo skočí, já ho... Jo, tak jo. Já to držím.
Dobře, dobrý. Je už někdo dole. Jo, dole jsou a nemůžou co, nemůžou nic. Jsem high docela, že? Už je tady! Spadla, spadla! Bacha! Je tam, je tam, je tam, je tam! Dobrý. Je tam, je tam, počkej, já ji zkusím. Je to naše, jo, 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 pozor. Máš, já nemám matro. Vodka u mě? Já už taky ne. Dobrý, jsou dole, a tohle schoď. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Co se to děje? My potřebujeme zůstat kam, ale tady asi nahoře. Tady, tady jak jsme my, tak potřebujeme zůstat, protože my podeditujeme dolů. Právě. Borka? Nice, kámo. Kámo, tak to je dobrý. O ne, já jdu dole. Teď dole? Jo, ale počkej, pojď. Tak já mám zůstat? Jo. Okay. Ne, ona mi dala 20. Já jsem to, zůstaň. Tady mám nad sebou dva borce, ale. Já je odhodím do zóny, kámo. Mě odhodili, kámo, s nehulákem. Aha. Dobrý, jdu zpátky. Dostal jsem killa? Wow, oni mi všichni impulzou, pryč. Jo. Mám jeden knock? Nice! Já dávám emote. Já nestih, ale měl bys to mít, a tady paprička, když tak. Já nevím, jestli dává nebo ne. Je to tvoje, je to, musí to být tvoje. Yes! Kámo, hned druhá hra. Let's go, tak tohle bylo dobrý. Ale brutálně se to za tryhardy. Kámo, to my jsme byli největší tryhardeři tady. Lidi, tady to video si zaslouží like, takže budu moc rád, když to tam hodíte. Budu moc rád, když taky hodíte odběr, jestli mě tady ještě neodbíráte. My tu v kanál máte dole pod videem a my se pro dnešek s vámi loučíme. Mějte se krásně, čau.